Pondělí, úterý, středa, pak byl čtvrtek, státní svátek. V pátek jsme dali Vendy zase volno, takže také děkuju moc krát za skvělé zaskočení tady v dopoledním a odpoledním kysu. No a teď už nám nezbývá, než rozjet další Kismix. 105. díl s datem 2.10.2023. Dneska si to dáme opět na pohodičku. Jednička. Bohužel pán, který už mezi náma není, v roce 1999 nás opustil. Jeho pravé jméno v občance bylo John Paul Larkin, ale vy ho určitě znáte pod přes dívkou Scatman. Scatman John a jeho hitovka z roku 1995 Scatman. Dneska si dáme Umberto Balzanelli Matteo Remix 2021. Dvojka, dneska má narozeniny muž, kterého si velice vážím a v 90. letech jsem ho žrál, měl jsem všechny desky, utrácel jsem 570 korun za jeho CDčka a dneska slaví 72. narozeniny Mr. Sting. Tak bychom si mohli k jeho narozkám dát jednu jeho velkou devadesátku. Připomeneme si pecku Fields of Gold z roku 1993. Dneska Fast Dead Remix 2015. No a trojka, moji miláčci, Carter Beat. Nebude to Mr. Fain, ale Inside Out z roku 1995. A dneska Jason Parker Remix. Exkluzivně v pravé poledne. Čau, čau, ahoj! 90. v novém kabátě. Ty nejlepší remixy ke tvému obídku. Od pondělí do pátku po 12. hodině mixuje Michael. Na kysu. A bacha, ať vám nezaskočí.
Side out, culture beat. Kde jsou ty časy? Mám tady dvě krásné hlasovky. Děkuju, Janičko, já jsem bohužel to štěstí neměl, já jsem Stinga nikdy live neviděl. No jo, tak bylo to pro všechny, kteří mají dneska narozeniny. Všechno nejlepší přeje Radio Kiss. Zase zítra po 12. Kiss Mix. Kiss Mix. Kiss Mix. Exkluzivně v pravé poledne. Pa-pa-ra-pa-pa, od pondělí do pátku po 12. hodině mixuje Michael na Kissu. A bacha, ať vám nezaskočí. Tik-tak, tik-tak. Tak jak se máte, bando, ahoj? Tyvar, já jsem si uvědomil, že jsem nedal žádný živáček ze Jerby. To jsem na vás nějak úplně zapomněl. Tady tu vlnku, tu dáme do prdele, dobře, ano. Tak drž ty vlnko.
Čauky, čauky, co budeš dělat dnes? Dneska budu odpočívat, včera jsem dospával letadlo a jedem a jeden, France Václavka, ahoj, čauky, čauky. No, chybělo to, o, děkuji, děkuji. Tak jo, lidičky, doufám, že se máte hezky. Já díky, že jste zase celali a zítra po 12. hodině se na vás budu zase těšit. A všem, kteří užíváte ještě dovolenou, tak se mějte krásně. Čau, čau, čau. Zdarec, zdarec. Ahoj, zdravím tě. Kuba z Orionu. Čokoláda Orion. My taky budeme, my tady budeme. Jo, mistr Káťa. No, jsme nemocný.